Ahoj, já jsem Bára. Jsem z Brna. Být z Brna je dost dobrý. Aspoň jsem si to myslela na začátku vysoké školy. Byla tady spousta náplav z Jižní Moravy, z Prahy, z Ostravy a nejhorší byly ze Slovenska. Nechápu, tenkrát jsem nechápala, proč by měli Slováci nejenom zabírat místa na školách, ale i v hospodách. Tak jsem se s nima nebavila. No a pak jsem jednou potkala Slováka, Ondreje. On nejenže byl Slovák, ale on byl ještě i vegetarián. Prostě hrozný. No ale tak mě ho začalo být líto, jak si pořád tyhle ten smažáček v té menze. A nikdo se s ním moc nebavil. Tak jsem se s ním začala bavit já. A zjistila jsem, že starat se o Slováka, mít svýho Slováka doma, je super. Čas máme holušky, a jezdíme na Slovensko, pijeme borovičku a je to perfektní. A dokonce mě seznámila s lidma z Prahy, třeba s Matějem, no bych se s ním vůbec nebavila. A s Kubou z Prievidze, taky bych se s ním nikdy nebavila. A jsem spokojená, takže vám to doporučuju. Mějte každý svého Slováka.